Dobrý den. Máme pro vás těšínské minuty s datem premiéry 7. prosince. Aktuální situace na trhu s energiemi nahrává takzvaným energošmejdům, kteří se snaží občanům vnutit nevýhodné smlouvy k odběru elektřiny či zemního plynu. Jak se v takové situaci zachovat, napoví následující reportáž. V posledních dnech se na území Českého Těšína opět objevil nešvar takzvaných energošmejdů, tedy osob, které obchází domy a byty a snaží se občanům vnucovat zdánlivě výhodné smlouvy na odběr energií. Ve skutečnosti jsou však většinou ceny a podmínky ve smlouvě nevýhodné. Nabízet podobně tyto služby je dokonce na území Českého Těšína zakázáno. V této souvislosti bych chtěl upozornit občany na skutečnost, že na celém území města je podomní prodej zakázán, a to na základě nařízení Rady města, kterým byl vydán tržní řád. V případě, že dojde k porušení tohoto zákazu, jedná se o přestupek, za který lze uložit pokutu až do výše 100 000 korun. V případě, že spozorujete u vašeho domu nebo bytu podezřelou osobu, nebo pokud se vás někdo s nabídkou levnější energie snaží oslovit, je důležité toto neprodleně oznámit na linku městské nebo státní policie. Tyto osoby chodí, zvoní po zvoncích, snaží se dostat do vchodu a oslovit s nabídkou levnější energie. Pokud někdo neznámý zazvoní u dveří, tak člověk by měl spozornět, neměl domluvenou žádnou schůzku, nejlépe neotevírat a vůbec komunikovat s tou osobou, pokud ta schůzka nebyla domluvená. Protože ty velké společnosti, které nabízejí energie, většinou si domluvají schůzky dopředu. Oběťmi takzvaných energošmejdů se stávají lidé různých věkových kategorií. Obecně nejnáchylnější na sliby levnějších smluv jsou však lidé v seniorském věku. Pokud už nastane taková situace a nevýhodnou smlouvu jste uzavřeli, stále existuje varianta, jak ji ukončit. V případě, že již došlo k uzavření takové nevýhodné smlouvy, lze od takové smlouvy odstoupit, a to ve lhůtě 14 dnů ode dne jejího podpisu v souladu s ustanovením paragrafu 1829 občanského zákoníku. Ochranu občana jakožto spotřebitele poskytuje také energetický zákon, který umožňuje obrátit se na energetický regulační úřad, oddělení ochrany spotřebitele, které poskytuje poradenství a pomoc při řešení nastalé situace. Pokud jste se do obdobné situace dostali a nevíte si rady s jejím řešením, obraťte se buď to na uvedenou linku, nebo oslovte s prosbou o pomoc či radu například své rodinné příslušníky či jiné blízké osoby. Kulturní a společenské středisko Střelnice připravilo na prosincové předvánoční pátky bohatý kulturní program na náměstí ČSA. Tam musel být z důvodu pandemických restrikcí program zrušen. Pracovnice Kasky však nezahálely a to, co šlo, přesunuli na Střelnici. Venkovní program byl připravený ze strany od nábřeží Míru, kde nejen na děti čekal bohatý program jako vystoupení Majoretek Srdíčko. Na základě mimořádných opatření jsme bohužel nemohli realizovat program na náměstí. Byla nám velká škoda, abychom ho úplně zrušili, takže co se dalo, jsme určitým způsobem přesunuli tady k nám do hlavního sálu, do budovy Střelnice, a taky jsme zase zajistili další předvánoční procházku, která probíhá na nábřeží Míru a částečně také v areálu Střelnice. Když minulý týden vyšla ta nařízení, tak mě bylo z toho smutno, ale musím přiznat, když potom paní ředitelka volala, že našli takovou alternativu, aby zpříjemnili procházky lidem tady na nábřeží, a přesunula ten program z náměstí tady v areálu kulturní a společenského střediska, kde zároveň jsme schopni dodržovat veškerá epidemiologická nařízení, tak jsem za to neskutečně ráda. A proto velké poděkování všem, kteří připravili ten program, a nezbývá, než se pozvat i na další adventní pátky tady zde na nábřeží. Někteří lidé přišli záměrně na připravený program, jiní šli zrovna kolem na předvánoční procházku městem a dění u Kasky je zlákalo k návštěvě. V rámci procházky na nábřeží Míru se můžete pokochat předvánoční výstavou, kde jsme nově zvolili osvětlení části budovy. Dále tam máme ručně malovaný betlem. Betlem nám malovala jedna úžasná paní studentka z Polska. Je to ručně malovaný betlem, který vznikal po dobu skoro 3 let, a jsou to speciální barvy, které vydrží jakékoliv roční období. Ten betlém už máme skoro 7 let a zub času se na něm, dalo by se říct, skoro vůbec nepodepsal. K prohlídce betlému a navození vánoční atmosféry téměř po celé odpoledne hrála lidem kapela Lipka. Ležíše malučký Jezusek. No
Těšínově zde máme vánoční Těšíňák, máme tady živé ovečky, také nesmí chybět pan Broda, kde můžou se lidi projet v kočáře. Začínáme tady u nás na Střelnici, projíždíme celou alej Nábřeží míru a v parku Adama Sýkory se pan Broda otáčí s koňmi a jede opět zpátky stejnou cestou. Pokud bylo dětem nebo dospělým zima, mohli se přesunout do jazzklubu Kasky, ve kterém bylo připravené vánoční tvoření. My jsme si vlastně pro děti připravili tvoření ze sádrových odlitků, kde si vlastně namalují vybarvy andílky. Potom jsme si připravili šišky, které si vlastně s andílkama přilepí na dřevěný korpus. A ještě k tomu máme svícny z toaletních ruliček, které si vlastně děti dozdobují a odnaší si všechno domů. Z kreativních dílen se mohli návštěvníci rovnou přesunout do hlavního sálu Střelnice, kde byl pro omezený počet osob další program. Necelý kulturní program, a jelikož jsme byli schopni jenom část toho přesunout tady k nám do sálu, zde vystoupí Adele Christy Five Band a je to paní úžasná zpěvačka, která, dalo by se říct, zpívá úplně jako by Adele. My jsme dnes přijeli s projektem, který jsme nazvali Adele Christy Live Band. Jak je patrné z názvu, Adele, britská zpěvačka, Christy, moravská žena. Koncert, ve kterém jsme se skládali nejslavnější, dle našeho nejkrásnější písně ze všech alb tady téhle britské zpěvačky. Mezi jednotlivými známými písničkami vyprávěla zpěvačka lidem zajímavosti z osobního života Adele, anebo jak některé hity vznikaly. Mám ji tak moc ráda, je mi opravdu blízká, nejen technickým pojetím pěveckým, ale také povahou. A Ježíšek mi neustále naděloval knihy o Adele, které vydala, takže vím o ní hodně. Závěr večera pak patřil zpěvačce Markétě Konvičkové, která si připravila vánoční koncert. Markéta je sice rodačka z Třince, ale na střední chodila do Českého Těšína. Já tady mám vystudovanou střední školu hotelovou, která v podstatě vám dá jako nějaký rozhled, takže já jsem tady opravdu 4 roky studovala, mám k tomu městu vztah, teďka jsme se přestěhovali, žijeme vlastně rok zpětně jako v Třinci zase, kde jsem se narodila a tím pádem se strašně těším na místní publikum a doufám, že si společně zaspíváme a bude jako hezká atmosféra. Pokud jste Markétu Konvičkovou neviděli naživo, můžete zažít atmosféru jejího koncertu v rámci vánočního vydání Těšínských minut. Záznam z jejího vystoupení budeme vysílat od 21. prosince. Středisko volného času Amos obvykle pořádalo Mikuláše na náměstí ČSA v rámci rozsvícení vánočního stromu. Letos však Mikuláš musel zamířit i s čerty a anděly do Amosu. Zahrada střediska volného času Amos se zcela proměnila. Své zázemí si zde vytvořili čerti, kteří čekali na příchozí děti. Na ty i hned u vstupu na zahradu dýchla strašidelná atmosféra a tak každý rychle zpytoval své svědomí. My jsme pozvali do Těšína pro těšínské děti Mikuláše, ale mezi tím nám zahradu obsadili čerti, takže všechny děti, které přijdou, musí projít čertovskými stanovišti, splnit úkoly a poté, když budou mít splněné úkoly, vlastně zbaví se hříchu, tak pokračuji k Mikulášovi, který má pro ně připraven dárek. Úkolů bylo na zahradě Amosu opravdu hodně. Děti plnili, ale jen některé z nich. Záměrně bylo připraveno více stanovišť, aby se nestály fronty a příchozí spolu nebyli příliš v kontaktu. Děti chodí po kládách, převážejí na kolečkách veliký těžký náklad, nebo mají pytel velký těžký a musí dělat slalom, nebo háží na cíl, skáčou v pytlích, můžou s čertem zahrát karty, můžou zahrát kostky, mají tam hádanky čertovské. Takže je toho opravdu dost připraveno. Pro letošek je to dobrý a příští rok se tady opět sejdeme.
Některé děti, které splnily své úkoly, musely přistoupit před pekelnou bránu a zpovídat se přímo čertu z knihy hříchů. Českotěšinské děti, co jsme se dozvěděli od rodičů a tady, co máme napsané v knize hříchů, jsou strašně zlobivé, ale můžou si to tady odčinit a potom jdou k Mikuláši a všichni nám se slíbili, že budou celý rok hodní. My si to zase příští rok zjistíme znova od rodičů. Maminko, co ten Kubí? Jak se chová doma? Uklízí. A budeš uklízet příští rok? Pravda. A jak jsou na tom dospělí? Dospělí, počkejte, já si tady nalistuju, kde to mám Anastasovský. A pan Anastasovský, tady vidím, no ježiš, to je řádku. Zlobí paní Lucku, tady čtu, neuklízí, nechodí s košem. Doufám, že příští rok přijde, aby si to také odčinil. Ty jsi vlásí hodná, co? Vlásí hodná? Ale jo, pro tebe takový mohlení. To byla Angelička, jsi ho, tak pro tebe. Máš taky něco, že? Aby jsi. To pro mě. Je, tak ti děkuju moc. A ten Angelíček, to je tvůj strážný Angelíček, který tě bude ochraňovat. Po odpracování svých hříchů čekal na děti anděl a pouštěl je postupně k Mikulášovi a jeho andělské družině. A došlo i na zpívání písniček a recitování básniček. V Českém Těšíně jsou strašně hodné děti. Já bych jim popřál jenom to nejlepší, aby byli zdravé, covid jsme vyhnali a děti byly zase stejně veselé, jako byly před covidem. Mikuláš přišel čertem na guláš. Mikuláš přinesl nám zimní čas. Mikuláši, kdo to tady děti straší, kdo to řimčí řetězem a proč s tebou přišel jsem? Rohatý s kožichem až na paty, rohatý černý strakatý. O Mikuláše ve středisku volného času Amos byl velký zájem. Aby však byla dodržena hygienická opatření, museli lidé přicházet po malých skupinkách v konkrétní časy. My jsme se rozhodli, že uděláme vstupy, jednotlivé vstupy pro rodiče a děti, takže začínali jsme v 16 hodin a dělali jsme 20-minutové vstupy, vždycky pro určitý počet lidí, tak aby jednak se nám ty lidi nemísili a aby měli prostor si to tady užít. Zájem byl poměrně dost veliký, my jsme pustili první dva vstupy a během 10 minut bylo plno, takže jsme pak přidávali jednotlivé vstupy a máme vlastně přihlášeno kolem 80 dětí plus rodiče, babičky, tety, strejdy. Pracovníkům střediska volného času Amos se letos podařilo pro děti vytvořit opravdovou pohádkovou atmosféru. Přípravy a instalace prvků jim zabraly 2 dny. Já bych chtěla poděkovat všem kolegům, kteří se na akci připravovali, kteří tady nám pomáhají nebo kteří pomáhají. A možná bych mohla říct, že Mikulášem nekončíme. Budeme mít ještě vánoční víkendovku, kde budou mít děti možnost přichystat si štědrovečerní večeři, zaspívat si koledy, upec nějaké cukroví, takže je srdečně zvu. Podrobný program, který pro děti středisko volného času chystá, je na jejich webových stránkách www.svcamos.cz. Na Mikuláše, čerta a anděla se mohly těšit i děti, které v neděli zamířily na zimní stadion. Pracovníci správy účelových zařízení pro ně připravili oblíbeného Mikuláše na ledě. Stejně jako při nedávném Halloweenu na ledě se ukázalo, že lidé mají o speciální akce spojené s bruslením enormní zájem. Už před 14. hodinou na zimák přicházely desítky dětí a rodičů. Jedná se o pravidelnou akci, každoroční, velmi oblíbenou u dětí i u dospělých. Jsme moc rádi, že jsme ji mohli zorganizovat a že přišlo tolik lidí. Bude vystoupení z té Jeslavoj z krasobruslení a potom budou nějaké nájezdy na branku. HC Vlci se o to postarají, o zábavu. No a samozřejmě Mikuláš. Samozřejmě Mikuláš, možná přijde i Mikuláš. Těšíš se na Mikuláše, čerta anděla? Těším, jako bojím se, že nás budou nahánět, ale těším se, no. No to je správné, to se musí. No a připravil jsi něco? No jako zatím ne, ale něco vymyslím, jako ještě teď dám brusení.
Pět ježí bavřením okem, letí, letí nad potokem. Mikuláši, Mikuláši, kdo to tady děti straší, kdo to řinčí řetězem a kdo s tebou přišel sem. Rohatý, rohatý s kožichem až na paty, rohatý, rohatý, černý střepatý. Přičel k nám čert Mikuláčem, přičel, někým neohláčel. Bojíš se čerta? Trošku. Asi jsi zlobil. Nevím. No a připravil jsi něco pro Mikuláše, třeba nějakou básničku nebo písničku? Chumelí se chumelí, maminka jde pro jmelí. A tatínek pro ovoce, už se těším na Vánoce. Jakože těším se, ale na čerta moc ne, protože u nás doma už jeden byl. No a u nás tam už skoro všichni brečeli. No, ale už mám nachystanou básničku, nebo spíše písničku, ale čerta se spíše bojím. No a proč? Protože čerti jsou jakoby takový zlí a ona žijí zlobivé děti a do pekla, takže... A ty jsi zlobivá? No, tento rok jsem trošku zlobila. No a jakou básničku jsi připravila pro Mikuláše? No, padá smích. Aha. Tak to se mu určitě bude líbit. No, ale jinak to je všechno v pořádku. Těšíš se na Mikuláše? Co? Já. No vidíš. A připravil jsi nějakou básničku nebo písničku? Ten tyky dva špalíky. Ještě než se na ledě objevil Mikuláš, mohli si děti i dospělí pořádně zabruslit a užít si zábavu na ledové ploše ve společnosti čerta a anděla. Kdo chtěl, mohl využít nabídky hokejových vlčat a zastřílet si na branku. Dvě nadané krasobruslařky českotěšínského oddílu, který působí pod Téje Slavoj, pak všem předvedli, co umí. Jak se jmenovalo to vaše vystoupení? Mělo to nějaký název? Ne, my jsme to včera doskladali, no. Jaký jsi měla nejtěžší prvek v tom vystoupení? Ten poslední skok, to se jmenuje flip a to byl nejtěžší asi. Ale povedlo se. Jo, to jsem ráda, no. No a ty? Taky jsem měla poslední skok dvojitého luce a taky se povedlo. Super. Čekají vás nějaké závody ještě do konce roku? Jo, Kopřivnice a ještě možná nějaké, ale teď se jede Praha a za týden je Kopřivnice. Já chodím 9,5 nebo 10 let a... Chodím proto, protože mě mamka s taťkou přihlásili a jsem moc šťastná, že mi vybrali tento sport. Já chodím 7 let na krasobruslení a hrozně mě to baví a nechtěla bych jiný sport. Když se všichni do syta vybruslili a vyřádili, přišel čas na očekávaný příchod svatého Mikuláše. Ten měl pro každé šikovné dítko několik rad a taky něco dobrého na zub. Samozřejmě na oplátku za písničku nebo básničku. Povedený Mikuláš na ledě byl poslední akcí správy účelových zařízení v tomto roce. Už dnes tu chystají další sportovní události pro příští rok. V novém roce nás čeká krásná akce pro ženy. Nejen pro ženy, můžou přijít i muži. Bude to fitness den, kde bude ukázka a takový trošičku maraton cvičení. Budou tam jumpy a nějaké aerobní cvičení a podobně. Akce se uskuteční na konci ledna. Pro přesný termín sledujte webové stránky na www.suzct.cz. Z těchto těšínských minut je to, milí přátelé, vše. Za celou redakci IFK regionální televize vám děkuji za pozornost a přeji klidné adventní dny. Na viděnou.